tam před sebou. Tak a zkusíme, vidíš teda tu větu, kterou tam máme, tu poslední, tak nám ji zkus přečíst a zkus si typnout, co tam asi bude scházet teda z toho posledního. Tak. Tak přečti nám. Kníže ten byl kníže svatopluku. Výborně, super, prima. Tak, já to tady teda za tebe dopíšu, protože to asi jsme nedali. Klášteře, to jsme si říkali minule, že on se nejde jmenovat Konstantin, ale potom v tom klášteře, kterému bylo určený jiný jméno. Tak, Cyril, výborná. Tak, Faride, je to na tobě, jakou otázku zkusíš teď? Bude nám tam čtyři. Tak zkus jednu si vyber. Kníže vladnosti v době rozkvětu. Tak, super. Tak kdo to tam bude Faridovi připravit? Kdo ještě nebyl? Byl to, pojď. Ať se trošku prohlídne. Pojď, pojď. Tak tam ukázky Faridovi, vybral si ty poslední tady. Paráda. A Faride, jaká odpověď tam teda k tomu? Svatopluk. Tak, souhlasíte?